Když jsem si uvědomil složitost toho Beetlejuiceovského úkolu, tak jsem vlastně hledal někoho, kdo by prostě tohleto dílo přeložil svěžím způsobem. U Beetlejuice jsem vlastně měl možnost překládat a upravovat přímo dílo z newyorský Broadway. Děkuji osudu, že mi přivál Ondřeje Gregora Brzobohatého. Fascinující zkušenost. So again, it's an honor to be working on a show that is in itself sort of based on and an homage to Tim Burton. Jen co přijdeš prostě do divadla a jen co tam vidíš ten nápis a teď se zvedne ta opona, tak to je Tim Burton. V tom je to celý ikonický. Dobrý ráno! Theater for the Carling production of Beetlejuice the Musical! Já si myslím, že je to jiný, protože jako kor amici jsou hodně takový pozitivní, nabíjející lidi, takže se na sebe pořád usmíváme, tleskáme si a ono to jako dělá hodně. Celý kruh! Každé ráno máme tady rozcvičku zhruba 10 až 15 minut. Je to takový způsob, jak jakoby sloučit herce, zpěváky a tanečníky dohromady. No, tak teď se bude dít to, že budeme mít první aranžovací zkoušky, budeme mít první oťukávání textu, první oťukávání prostoru. Tady vidíte jeviště za mnou, tak tam už pomaličku začneme do toho vcházet, vstupovat, říkat si, kdo kam má jít, kdo bude stát, na co máme počkat, co máme poslouchat. All circle the coffin. Všichni obkročíte tu rakev, výtah vyjede, Stuff this in the lift vy somehow. tohle hodíte dolů do té díry. A to jsou vždycky krásné momenty, protože je to ještě takový prostor hájení, že se můžeme s tou postavou pomaličku zžívat. Tak na to se těším, to je vždycky krásný moment. I think it would be great if you each had your own personal connection and reaction to this funeral. First week we were doing table work and early dance rehearsals and of course singing. And we started to stagger through the show little by little, scene by scene. Jo, je to tam jedna parta. Já teda musím říct, že my jsme za jednu zkoušku včerejší postavili celý 6minutový číslo a dokonce nám to i fungovalo tady na jevišti, takže za mě skvělý začátek. Bude to fajn. Gabe Rejža mě dal nějaký jako vodítka trošku v tom čísle, kde by zhruba třeba chtěl něco mít, zbytek jsem udělala já, co mě jako napadlo, co ta hudba mi dala, co si myslím, že by jako vypadalo vizuálně zajímavě. I just would love the move can start a little sooner so they can go slower. Teď to tady vlastně ladíme spolu. Hlavního herce do toho dáváme samozřejmě Beetlejuice. Zdar lidi, vemte místo. Gabe vůbec, že jo, tak to je newyorský vlastně režisér a režiruje po celém světě jako velký projekty. A je to ale velmi klidný a racionální člověk, takový jako táta bych řekl. Až jako. It's really, really great. Bude to skvělý otvírák. Dneska vlastně uděláme prvních 10 minut muzikálu. A vlastně jedeme takhle zítra, pozítří do konce týdne. Půlku první půlky, pak druhou půlku první půlky a pak druhý jednání. A vlastně za 3 týdny bychom měli mít na Hozíno. Dobrý muž, špatný muž. Dobrý prase, špatný prase. Ano. Hopeful, hopeless. Ano. For the first 3 weeks, we basically were sketching through the show because there's obviously no lighting, there's no sound and costumes and other effects. To se tou písní ptá. Měli jsme tu výhodu, že jsme měli buď to už velký náznak scény, anebo teď v případě je možno vidět vlastně kompletní scenografii, takže jsme mohli prostě postavit veškerý aranže, takzvané mizanscény, celé hry. This is a perfect opportunity to create a tracking sheet for yourself so you know exactly when you're entering, where you're exiting, what costume you're moving into, so you can start to visualize your individual track in the show. Tak dneska poprvé projíždíme druhou polovinu, což doufám, že nebude tak moc Zachraňce, kdo můžeš, ale je možný, že to bude hodně Zachraňce, kdo můžeš. This is the house breaking apart.
Náš scénograf Dave to tady pomaličku vychystává, vždycky přinese nějakou novou nádhernou věc. Here I come and me want go home. There's flying people, there's dancing bananas, there's puppets come through sofas, and there's Beetlejuice comes through the sofa at one point. It's a crazy, crazy musical, this. Jo, začíná to mít šťávu. Tím, že tady je tolik jako mladých lidí v kompačce, tak to nás naprosto strhlo. A jak si nás to nabíjí a myslím si, že přesto, že tady dřeme jako koni, tak je pořád nálada dobrá. Jděte do hajzlu. Doleva. Je to senzační sledovat, jak se to postupně skládá dohromady. Work all night on a drink of rum. Dobrý práce, congratulations everybody. 15-minute pauza. Gabe je kapitán prostě na moři, je úplně klidný, ví, co chce. Je to velký diplomat. On se za tuhle dobu nikdy nenaštval. My jsme nervózní, on je v pohodě a krásně si to dává. Nevím, na čem jede. Je to zážitek. The fourth week of rehearsal where we are starting to add those layers, and choreography has more detail to it now. Beetlejuice. I love watching her work. She's so creative and collaborative. Know each other very well over these years, and I trust her so much. So it's the line when they sing. Perfect. Všechno, co se děje na tom jevišti, vypadá hrozně dobře a až to všechno se cvakne, tak si myslím, že to bude zážitek. V 17 hodin mám kostýmovou zkoušku a bojím se. Hey mom, dead mom. Ten kostým se vlastně výrazně mění a je prostě vrstevnatý, zajímavý. Ten muzikál se jmenuje Beetlejuice, ale na mě to trošičku tak působí, že je to vlastně příběh Lidie. Já jsem víceméně se snažila jí nabídnout něco, co z mýho pohledu vlastně funguje, a Inés do toho vnesla vlastně tu svoji jako pravdu. Funguje to všechno čím dál tím líp, takže si myslím, že opravdu se to povedlo. No. We are very lucky to be working with Inez. She's very skilled for her age, and that's one of the things I love about her. She's actually 17 years old. To znamená, že s ní pracovat herecky je snadný v takovéhle postavě. Je ona daleko víc sama sebou. Navíc velmi talentovaná, krásně zpívá. Poslední týden se hodně pracuje technicky, takže je to pro nás jak hodně čekání, ale zároveň vidíme ty výsledky, které pomalu vznikají a rýsuje se to. Beetlejuice, Beetlejuice, Beetlejuice! Dneska začínáme zkoušet v kostýmech. Kromě svojí role skautky i tančím v kampani a zároveň ještě dělám understudy Lidie, takže pořád sleduju tady, co Inés dělá. Je to makačka, ale věřím, že to bude stát za to. Nebudeme se nudit v tomhle představení. Dělám si legraci. Už jsme se neskutečně posunuli, jako neskutečně už tady máme světla, příští týden orchestr, jako už máme všechno skoro hotový. Oba dva se na to dívají, protože ta kniha září. Ty jediný na to čumíš, protože tam je zajímavý fond. Dávám spíš nějaký rady, možnosti, tipy. Neřekl bych, že jsem vyložený jako režisér, ale jsou to jenom návrhy, které se buď to těm hercům líbí, nebo i Gabeovi. A já je pak můžu těm hercům nějak předat a nějak to vycizelovat. Myslím si, že už si to tak začíná sedat. Včera to měla takovou jako opravdu dobrou energii. Dobře jsi mě na plánu. Všichni umřete! Teď hned! We are very lucky to have Honza Sklenar, who I've worked with in other productions here. I just love the way he moves and how kinetic and physical he is with his body. Je při věci, je velmi soustředěný, je přesnej, je rychlej, pohotovej. Ta role je vlastně nejtěžší v tom smyslu, že musíte ve velmi rychlých střizích vystřídat opravdu jako velký počet jako charakterů a vůbec nějakých psychických poloh. And he's a real professional, and they're all fantastic. They each have something unique to offer the role. Shake, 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 Sonora, shake your body line. Shake, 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 Sonora, shake it all the time.
No, v téhletý fázi jsem už rád, že se mi děje ta husina. Byl bych velice rád, kdyby toho bylo víc a pak to nemizelo. Energie, super muzika, sranda. Prostě od každého vlastně něco. Je to zahrnuto v jednom kuse, který se jmenuje Beetlejuice. Začínáme už v listopadu a já si jdu opakovat texty, protože za chvilku nám začíná zkouška. Jo? Hezký den, pa! I'm really pleased with where we are, and I think we're right on schedule in terms of being able to embrace these other elements. Dobrý práce, dobrý práce. Congratulations crew, congratulations designers and cast. So congratulations, and the show's going to look great. Oh no, it won't turn off. Oh no, my soul's getting sucked into it. Oh no! Doesn't work.